ale jsem dojatý z toho, že v naší zemi je stále dost lidí, kterým není lhostejné, zda náš národ a kultura zanikne, anebo přežije. Děkuju vám, že jste přišli a děkuji pořadatelům v čele s paní Haškovou, že nás všechny na tuhle akci sezvali. Dovolte mi také, abych tady na úvod ještě znovu vyjádřil údiv nad nebetyčnou drzostí a zpupností šéfa Evropské komise Junckera, který chce příkazem přidělovat nezvané a ilegální imigranty i do zemí, které o ně nestojí, a chce dokonce pokutovat ty, kdo se budou vzpírat. Evropská komise došla tak daleko, že chce nám, suverénním státům, diktovat, kdo se na jejich území smí usadit bez ohledu na vlády a občany těchto národů. To je neuvěřitelné pohrdání národními státy a ještě neuvěřitelnější pohrdání námi občany. Milí přátelé, tady v naší zemi jsme pány my. Naše země nepatří bruselským a americkým patolízalům Sobotkovi, Dienstbierovi ani Schwarzenbergovi s Kalouskem. Tahle země po víc než 1000 let patřila našim předkům, patří nám. Je naší povinností ji zachovat i pro naše potomky. Tuhle zemi nevybudovali Nigerijci, Súdánci ani Arabové. Na téhle zemi nemá zásluhu ani Juncker z Bruselu. Takže nikdo z nich nemá ani na sekundu jakékoliv právo nám diktovat, s kým tu budeme žít a koho budeme živit. Pro mě osobně je arogance šéfa Evropské komise Junckera poslední kapka, která ukončila naděje na nějakou racionální reformu Evropské unie v současnosti. Dovolím si parafrázovat výrok naší francouzské partnerky a přítelkyně Marine Le Pen, která řekla: dostanu radikální islám na kolena. My mějme stejně velkorysý cíl. Nepadneme nikdy na kolena ani před Bruselem, ani před islamisty. A za sebe vám slibuji, že nikdy nedopustím, že nikdy nedopustím, aby nás zaplavily hordy nepřátelských vetřelců a ze všech sil budu bojovat, aby Česká republika zůstala zemí těch, kdo ji vybudovali. A co děláme konkrétně my v našem hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD? V prvé řadě jsme analyzovali problém. Podstatou problému je, že jak české, tak evropské politické elity nejsou přímo odpovědné občanům a v průběhu volebního období absolutně kašlou na názory voličů. Tato vláda ČSSD, hnutí ANO a KDU-ČSL mi v parlamentu zamítla jak zákon o širokém referendu, tak mi zamítli zákon o přímé volbě a odvolatelnosti politiků. Zamítli mi také zákon o osobní, hmotné a trestní odpovědnosti vrcholných politiků.
tato vláda ČSSD, hnutí ANO a KDU-ČSL také zamítla našemu hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD letos v létě již dvakrát návrh referenda o vystoupení z Evropské unie a zamítli nám také návrh zákona, to bylo letos v červenci, na postavení islámského práva šaría a džihád mimo zákon. A já se vás ptám, co si myslíte vy o jednání této vlády? Milí přátelé, jediné řešení je posílení vlivu občanů na politiky, tedy možnost je odvolat a možnost rušit jejich špatná rozhodnutí lidovým hlasováním, tedy referendem. Musíme se sejít za 2 roky u voleb do Poslanecké sněmovny. A my v našem hnutí SPD nevzdáme to a budeme nadále bojovat a prosazovat za skutečnou demokracii. Do sněmovny tento měsíc do Poslanecké sněmovny tento měsíc naše hnutí SPD znovu posílá aktualizovaný návrh zákona o referendu, které by mělo umožnit hlasovat občanům kromě jiného také o mezinárodních smlouvách, tedy i o imigrantech a o případném vystoupení z Evropské unie. Tento návrh, už druhý v tomto volebním období na demokratické referendum, navrhnu v úterý odpoledne na zařazení na schůzi Poslanecké sněmovny. Sledujte, jak tato vláda bude hlasovat a jestli ho zamítne nebo budou pro. Jsme realisté. A dokud jsme členy Evropské unie, tak hledáme podporu v celé Evropě pro okamžité a neprodyšné uzavření hranic pro nelegální migraci. Zároveň se pokoušíme dohodnout celoevropské referendum, v němž by občané politiky zavázali nejen uzavřít hranice, ale aby všechny nelegály vyhostili mimo hranice Evropské unie. Vyhoštění všech nelegálních, tedy nezákonných migrantů je přitom klíčové pro naše bytí a nebytí, jelikož, milí přátelé, Europol uvádí, že v Evropské unii jsou už řádově tisíce bojovníků islámského státu, kteří překračují hranice spolu s ekonomickými běženci. Islámský stát přitom evropským zemím vyhlásil oficiálně válku s cílem vytvořit i v Evropě islámský chalifát. Veřejné zdroje uvádí, že masovou imigraci financují muslimské organizace v USA a v bohatých arabských zemích. Zároveň si povšimněme, že nejbohatší arabské země, Saudská Arábie, Spojené arabské emiráty, Katar, Kuvajt a další, nepřijímají uprchlíky, ale financují jejich útok na Evropu. Tyto státy spolu s USA přitom nejprve financovaly hlásání radikálního islámu a pak vyzbrojovali fanatické islamisty, aby svrhli ty vlády, které nebyly USA a jeho spojencům po vůli. Tohle uvádím proto, abychom pohlédli pravdě do očí. Na Evropu začal útok skrytý za humanitární imigraci.
Jsme obětí útoku, proto musíme jako napadený stát reagovat. V prvé řadě je potřeba ihned zablokovat hranice. Ani jeden nelegální vetřelec nesmí hranice překročit. Musíme také ihned zarazit také tranzit nelegálů do Německa přes naše území. Zdánlivě by nám to mohlo být jedno, ale paní Merkelová jedněmi ústy imigranty do Německa pozvala s tím, že je bude živit a šatit, aby v zápětí začala tlačit na jejich přerozdělování i do zemí, které o žádné vetřelce nestojí. Navíc ilegální migrant, který dostane povolení k pobytu v Německu, může už legálně vycestovat kamkoliv, i k nám. Takže jinými slovy ten, koho jsme nepustili českými dveřmi, k nám proleze německým oknem. Dámy a pánové, drazí přátelé, jak jsem řekl, o České republice musí rozhodovat čeští občané. Čeští politici, česká vláda v tuhle chvíli nemají žádné oprávnění voličů o imigrantech rozhodovat. Protože, jak si jistě vzpomenete, téměř všichni občanům před volbami lhali a tvrdili, že imigrace není žádný problém, a z těch, kdo před invazí vetřelců dlouhodobě v Česku varovali, jako jsem byl například já, dělali xenofoby a rasisty. To, co musíme od politiků žádat, je nejen řešení imigrace, ale také jejich odpovědnost k občanům. Musíme žádat skutečnou demokracii, kde vládne občan, nikoliv bruselská partajní elita. Děkuji za pozornost a prosím vás o podporu. Mějte se hezky. A ještě jednou děkuji, že jste všichni přišli. Mějte se krásně. Já děkuji panu poslanci Okamurovi.